Jo, koukej tam, ale ty brdě, tyští. To je opálený.
Jaký komáš nebo jaké by lítali svině? No. Natáčíš. Stopuj část. Stopili jste, kdy jsem to dal vařit? 35. No, párky do vody se nám nějak odpařil. Co tam musím domáčknout? Já si to levou držím na tom vzdálenějším konci. Dobré ráno. Aha, já ho mám tady, vole. Teď ti to spadlo. Pytlík musím nahmatat, já tam nevidím, víš, ale vím to po sletu. Už na ně jde sluníčko, už ožil. Taky už se klubem. Na impregnovaný sáček se jen tak neponoří. Safra už se mě napáčí z toho zvládky. Takhle ještě. Jedna celá 8 km jsme ušli. Tak co ještě, jak se vám líbí zájezd? Paráda. Je to dobrý. Objednal si sluníčko, tak to si můžu stěžovat. Ahoj! Je tu i Bates. Nos byla mrazivá, ale přečkali jsme jí bez úhony. Rýmu nemáme. Ráno nám démon udělal teplý čaj, takže to bylo dobrý. A teď už jsme zase na cestě dál. Mě to nalakuješ, víte, ono to vydrží. A
deštičku stačí vole ořezat na krají, to je hned tak je hezká. No, jen prořezat takhle, nebo dlátkem, jo. No. A má jenom... Já myslím si, podívám, ale... Nějaký stíry. Plný bordelu, nebo ne? Ano. Plechovky, střepy, plasty. Se zmíná. Jaký nový uklízení lesa. Je za náma.